K Mariánským lázním neodmyslitelně patří také golfové hřiště. To bylo otevřeno již v roce 1905 a je tak nejstarším hřištěm na našem území. U zrodu tehdy ještě devíti jamkového hřiště stál sám král Edward VII. Příští rok už budeme slavit 120 let od založení hřiště. To je krásné výročí, nicméně nás zajímala hlavně současnost. Ta krátkodobá historie od toho roku 90, kdy se vlastně o hřiště Staráme jako golf klub díky pachtovní smlouvě, kterou máme s městem. A tady bych chtěl vyzdvihnout tu spolupráci s městem, která je na vysoké úrovni a město nás velmi, velmi podporuje. Hřiště vzhledem ke svému stáří vyžaduje mnoho úprav a rekonstrukcí. Cílem je vyrovnat se moderním, nově postaveným hřištím. To samozřejmě znamená velké investice. V současné době máme nějakých 610 členů, z toho je e, dalších 40 dětí ve středisku mládeže, takže 650 hráčů. Hřiště svou historií přitahuje spoustu hráčů nejen z České republiky, ale i ze zahraničí. Golfový trávník byl jak měkoučký koberec. Údržba takového hřiště je velmi náročná a finančně velmi nákladná. Ta plocha našeho hřiště se rozkládá zhruba na 60 hektarech, takže pravidelná údržba greenů, hracích ploch a tak dále vyžaduje nejenom potřebný strojový park, ale samozřejmě každodenní údržbu, včetně hnoji v písku a tak dále. Takže tady se pohybujeme v částkách milionů za údržbu v roce. S tím souvisí i radostná novinka. Golfový klub má nového generálního sponzora. Dobrý den, moje jméno je David Foloprecht a jsem majitelem cestovní agentury hotelu Mariánské lázně a zároveň hotelu Swiss House v Mariánských lázních. Pana Folprechta jsme se zeptali, co ho vedlo ke sponzoringu golfového klubu v Mariánských lázních. Dávalo mi obrovský smysl propojení tradičního golfového klubu našeho města a našeho krásného malého butikového hotelu. To však není jedinou novinkou. Tou další je takzvaný food golf. To je skvělý počin. Je to vlastně tady na malé devítce, kde jsou větší jamky na fotbalový míč. Půjčívám tam míč a můžete se s rodinou jít zahrát. Já jsem tam oslavil své narozeniny s našimi třemi dětmi a užili jsme si to. Je to taková rodinná zábava a je to zase osvěžení golfu jako takového. Nás samozřejmě zajímalo, jestli je možné vyzkoušet si golf, i když nejsem členem golfového klubu. Můžete samozřejmě pro hlavní mistrovské hřiště musíte mít handicap, to znamená splňovat nějaké hrací, podmínky. Potom může přijít kdokoliv a zahrát si. K tomu tady máme tréninkové plochy pro lidi, kteří chtějí si to jenom vyzkoušet. Můžete přijít a vyzkoušet si to sami. A nebo si můžete najmout trenéra. Mimo to golfový klub rád přivítá nové členy. Pro ZKTV Veronika Vyskočilová.